Dobrý den, sledujete video Armyshopu Armed.cz a dneska se podíváme na další battle ze série Maxpedition Gearslinger. Konkrétně to bude Maxpedition Gearslinger Malaga. Před sebou vidíte různá barevná provedení, která zrovna nabízíme v našem obchodě. Čili je to olivově zelené, černé barevné provedení a pískové nebo kaky. Nyní si už popíšeme batoh Maxpedition Malaga. Vidíte, že je to zase batoh přes rameno, k tomu slouží tenhle ten popruh. Je to i boční popruh, který vede pod pažím, který slouží k ukotvení. Na tom popruhu se zase nachází píšťalka, takže ten batoh se vlastně konstrukčně příliš neliší od batohu Maxpedition Luneda. Teď se podíváme blíže na batoh. Před sebou vidíte batoh Maxpedition Malaga. Je vyroben z tisícovky nylonu, je potažen polyuretanovou vrstvou kvůli nepromokavosti. Dále se zde nachází vrstva DuPont teflonu, takže batoh je snadno umyvatelný a nedrží se na něm skvrny. Třesky a spony jsou vyrobeny z Duraflexu a jsou zde využité kvalitní zipy YKK. Vidíte, že batoh má na sobě palsvazby. Konkrétně jsou tady vpředu a na obou bocích batohu. Dále jsou zde tyto kompresní třesky, čili pokud máte batoh naplněný jen z části, dá se jednoduše stáhnout a nebude zabírat zbytečné místo. Co bych chtěl ještě zdvihnout, tak jsou samozřejmě odtokové kanálky, na ty jsme u těchto batohů zvyklí. Zase jsou hlavní kapse a přední kapse. A co bych ještě chtěl říct, tak jsou to suché zipy, které se nachází jednak tady u těch palsvazeb a jednak tady nahoře u té kapsičky. Mám to odepnout, abyste to viděli. Je to zase ta kapsička, na které jsme u těch předchozích verzí také zvyklí. Dovně se dá opět nacpat nějaká svítilná nebo teleskopický obušek. Nyní se dostáváme ke kapsám batohu Maxpedition Malaga. Vidíte, že to rozdělení těch kapes vychází ze stejného konceptu jako batohu Maxpedition Lunada, čili jsou na stejných místech, akorát pojmou větší objem. Jako první se pozrieme na přední kapsu. To je opět bez jakýchkoliv organizačních částí. Dostáváme se na kapsu, která leží pod ní. Tak už nám toho poskytne mnohem víc. Můžete vidět, že na jedné straně je karabinka na klíče, to je z plastu. Dále je zde jedna velká organizační kapsa. Na ní jsou našity dvě síťované kapsy, jedna větší a jedna menší. Na protější straně se nachází opět síťovaná kapsa se zabíráním na zip, která svou velikostí je zhruba do poloviny té kapsy. A to by bylo vlastně k této kapsičce všechno. Můžete vidět, že na dně je zase odtoková dírka. Dostáváme k přední hlavní kapse. Opět můžete vidět jednu otevřenou organizační kapsu a na ní jsou našity elastické proužky, konkrétně tři. Tím se dostáváme k hlavní kapse batohu Maxpedition Malaga. Ta už nám poskytne bohaté organizační vlastnosti. Vidíte, že na jedné straně je zase velká kapsa, kam se v pohodlně vejde formát A4, tak APIS má popruh na suchý zip. Pokud bych se podíval na druhou stranu, můžete vidět, že jednak je zde taková to kapsa, která sice není oddělávací, ale vlastně zakrývá tady tu hlavní velkou kapsu, uvnitř které se nachází suchý zip, opět na skryté nošení zbraně. Pokud tu kapsu takhle zavřu, tak se nám objeví další možné prostory. To jsou tyhle dvě malé kapsičky a kapsa se zavíráním na zip, která je velikostí té celé kapsy. Na dně opět vidíme odtokový kanál. Takže to jsou zase ty hlavní kapsy batohu Maxpedition Malaga. Dostáváme se k zadní straně. Ta
zadní strana batohu Maxpedition Malaga vypadá úplně stejně, jak jsme na ní zvyklí u těchto batohů. Opět je zde nějak polstrování pěnové, konkrétně pěna AS100, které je pokryto plastovou mřížkou. Tady dole máme zase suchý hřib pro nošení na opasku. Pro snadnější otvírání je zde takovéto poutko, čili tak, co se dá taky jednoduše otevřít. Vidíme, že se zavírá na cvoček, který je ještě doplněn suchým zipem. Uvnitř je zase suchý zip pro skryté nošení zbraně nebo další výstroje a volná kapsa. Nyní si pojíme něco k popruhu přes rameno. Vidíme, že ten popruh má opět očka pro uchycení hadičky od hydratačního vlaku. Zde jsou další nějaká plastová Duraflexová očka. Tady se nachází kapsička například na mobilní telefon a zde je spona pro odepnutí toho popruhu. Zde se nachází spona pro boční popruh. Vidíme, že ten popruh je opět polstrovaný, stejně jako záda toho batohu, takže nebude tlačit a ten popruh se opět přidělává k batohu pomocí karabinky. Opět můžete zvolit pravou či levou stranu podle toho, která vám více vyhovuje. Čili ten batoh je zase pro praváky i pro leváky.